Dobrý den, dámy a pánové. Dneska jsme po dlouhé době ve Forza Horizon 5. A prostě si tak budeme jezdit, no. Jo, zanedlouho vychází Forza Horizon 6. Pro ty, kdo neví. A jo, dejte like, odběr. Pojďme dát takový 2 nebo 3 like na video. Přihlaste se k odběru. A napište do komentářů vaši oblíbenou barvu. Napište jako barva, dvojtečka a vaši oblíbenou barvu. A první komentář o like. Takže jo, můžeme jít na to. Je ten závod, ano. Já super. A jo, jsem single player. Takže ty NPC, takže jsou tady NPCčka a jako můžu spourat. Tak. Hop, hop. A ještě další věc, napište ještě do komentářů, který z těchto aut se vám líbí nejvíc. Z těch, kolika? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 aut. Zase nejvíc líbí to asi buď to Porsche, nebo ta Toyota. Ale jedno z toho si vemu a to bude ta Toyota. Jinak mám tu ještě kolčis, docela z dávné doby. Ale říká, že prej až do roku 2027, takže jestli teď pijete něco dobrého, tak piju dobrou chuť. Super. A jestli chcete, abych někdy streamoval, tak mi to taky určitě napište do komentáře. Že já budu jedině rád za vaše tipy a triky, třeba i do té Forzy. Budu rád prostě za každý komentář, co mi napíšete. A jo, tady se asi pokusím být jako první, no. Klasicky se o to aspoň pokusím. A startuju z druhého místa. Výborně. Hodně zpomalil. Sorry, že nemluvím, já se docela soustředil, že mě nejde prostě komentovat a jezdit zároveň. No, tady to vidíte. Mám 3 kola, takže mě předjel, mám ještě čas na rovnání. A jo.
teď asi po dlouhé době, tak budu se zase někam vracet. Tím videí budu dělat takový kratší, do 20 minut, aby nezabíral tak dlouho. A teď je zkusím i jako editovat. Jestli vám to taky bude líbit. No. Já bych to chtěl docela zkusit, tě editování. Nikdy needitoval takhle. A tak no, prostě jedu, vypadá to, že já si budu první, když dělám nějakou jako obrovskou chybu. No. A já můžu si takhle vracet čas. Takže je to prostě fajn. Půjde už smrdí, jak když něco holt. No to je jedno. To bude asi můj počítač. Protože já mám docela slabý, nějakou asi 4 GB grafiku a ten 6 jádrový ten procesor, docela starý. Takže jako, jo, by to chtěl i upgrade, ale jako chtěla by upgradenout ta moje motherboard. Protože teď tam mám asi jako ty nejlepší věci, co tam můžu mít. Kvůli tý základní desce. A dám nějakou AM3, abych upgradeoval na AM3 Plus. Takže jo. Jo, a někdy se potom asi upgradeu ten počítač. Jo, jsem první, to je super. Až upgradeu ten počítač, tak se můžete těšit na videa ze Subnautica 2. Což jako, což na to se hrozně těším, až si zahraju. Že teď nemůžu kvůli tomu, kvůli té grafické desce a tomu procesoru. A tak no. Za to jsem dostal nějaký XPčka. To se divím. Divím, že zrovna za tohle jsem dostal XPčka. No nevadí. Hned pod tím bylo 175 000. Což je super. Bomba. A padnul mi 1 000. No jo. No jo.
Takže si... Já asi vědět na tu horu a už to ukončím. Že chci dělat takový kratší videa, tam potom návratu na ten YouTube zase. Tak. A vyjedem to po silnici. Ať to i trochu natáhneme. Což to je... Tady. Jo. Uj, a tady teďka smrdí rybina. To je hnus. No jo. That overtake. That massive overtake. In 400 meters, turn left. Turn left. To je asi... Co? Okolo tak 6 měsíců jsem to nehrál. You have arrived at your destination. Zase zkouším návrat na ten YouTube, jaký to bude, a pište mi, jestli chcete další jako videa z Forzy, nebo i ze Subnautica jedničky zase, jsem to dlouho nenatáčel, no jako nic jsem dlouho nenatáčel. Ty závodníčky tady, závodníčky. Padnou. No to je jedno. Okay, Tony. You've just challenged a driver to a head-to-head. Ne, počkej, tak já nechci jít dolů. Chci jít nahoru. Ne, tak to ne. Ne. Já jsem myslel, že pojedu nahoru, tak nic. A ne, já nejsem ten typ člověka, který by prostě, já jsem naboural, ne, musím vrátit čas. Ne, já nechci být vytrávaný. Že já nejsem takový typ, prostě je mi to jedno. To beru docela prosem. Go Toyota, go!
zásob kopeček. To je malej. No jo, tady by měl být zamrzlý. Nebylo. Ne. Tady by to nebylo být zamrzlý, ne. Ne, taky se nedělají káme. To nic. A na závěr si tady dáme duel. Tak ne. Tak hodně. No, na závěr se to vykoupám. No. Já doufám, že se vám video po této výrobě líbilo. Dejte mi like, odběr, napište mi nějakou třeba zpětnou vazbu i. Třeba, jak se vám to líbilo, jestli mám dělat další videa, nemám dělat další videa. Nezapomeňte na tu barvu, jo? Jestli tam někdo nenapíšete barvu, tak já se vás najdu. A jo? Užívejte den, mějte se hezky a naschledanou.